Vítejte u nového videa. Dnes bych vám tu chtěl dát recenzi a mé dojmy k filmu Awakening, který měl premiéru na Netflixu v českých a slovenských kinech bude na od 2. listopadu. Ještě pro informaci, budou tady spoilery. A pokud jste neviděli film, tak abyste nepřišli o zážitek z filmu. A vše, co tu uvedu, bude jen a pouze můj názor. Takže aby jsme se vyhnuli nějakým těm hejtům. No a já to nebudu prodlužovat a jdeme na video. Je to tady. Po více jak 4 letech čekání jsme se dočkali. Z různých odkladů a pandemii koronaviru, která film pozdržela o rok a půl, je to tady. Před pár dny v americkém Netflixu byla premiéra filmu. Sice tu bylo mnoho úniků, ale i tak jsem si nechtěl zkazit tenhle film. Po slénutí filmu to byl pro mě skvělý zážitek. Ať už podobě animace, což si myslím, že tým Zák a všichni do toho dali maximum. A fakt cením celý vizuál filmu. Animace u mě vyvolala ještě větší nadšení, než jsem si představoval. A také nesmím opomenout všechny skladby, ať už Courage on Me, či Stronger Together. Fakt tyto skladby jsou to nejlepší a sám Jerry Mizák nám i uvedl, že byly i improvizací, co se týče skladeb. Všichni asi známe znělku Tomorrow No Separ, neboli Zeď mezi námi. Tak podle všeho, tahle skladba byla z filmu vystřižena. Což za mě si myslím, že byla škoda. Všechny skladby, ať už Lišajevo, či You Are Lady Ba, fakt se mi líbily. Kdybych je měl hodnotit všechny do jedné, tak to je 100% 8 z 10. No také nesmím opomenout skvělé dialogy mezi postavami. Tohle si myslím, že tvůrci skvěle vychytali. Ale zas na druhou stranu, o to lepší byl i pohled na věc. Její filmu. No tady se asi trošku zastavíme. Já vím, všichni jsme mohli čekat letos. Ale víme, že je to také origin. Ale začátek filmu si myslím, že se s tím tvůrci vyhráli. A druhá část filmu také skvělá. To je také nemám co vytknout. Pak je to ale třetí část filmu. Ta závěrečná. Co se týče boje s Lišajem, nevím jak to bylo u vás, ale za mě to bylo strašně zrychlené. Tím neříkám, že se mi to nelíbilo, ale tolik nevyužitého potenciálu, vemte si, kolik jsme toho mohli dostat. Boj s Lišajem nebyl zas tak špatný, ale kdyby si s tím tvůrci vyhráli, mohli nám dát o něco epičtější bitvu, že v rozměrech 15 minut filmu, což i za mě je velká škoda. Po boji ale samozřejmě jsou to jen drobnosti, které filmu nic neskazí, ale schválně mi napište do komentářů, jaký by měl být podle vás konec filmu, tedy boj s Lišajem. Bylo to podle vašich představ nebo ne? Ale fakt emoční moment filmu byl ten, kdy byl konec školního roku a konal se ples, jakože tím mě tvůrci dostali a marionetní Nišany, fíha, to bylo fakt skvělý. Potom přišla i část, kde jsem si říkal, proč? Šlo o to, že došlo k odhalení, jakože už není nikdo, kdo by jim bránil vládce, Adriana a Marinette. Ale jelikož Marinette věděla, že kocour je Adrian, tak i ona přiznala, že je beruška. Díky tomuhle mi ukápla i slza a já byl rád, že jsme se tohodle dočkali, samozřejmě i ve filmu. V seriálu si asi trošičku počkáme, no. Samozřejmě mi trošku naštvalo i ten moment, ještě před polívkem, než se měli políbit, tak byla konečná karta. Panebože, to bylo tak strašný. Psychicky náročný to zvládnout, jo? Každopádně, jak jsem říkal, film nám dal mnoho skvělého. Zážitek, který v seriálu nebudeme mít, ať už jsou to skladby, nebo samotná vizualizace. Beze všeho bych film přirovnal mezi těma mýma oblíbenýma. 8 z 10 bych filmu dal, je to je můj subjektivní názor. Ještě abych neopomenul, tak konec filmu byl za mě třeba neuvěřitelný. To, jak Gabriel pověřil Natalie na to, aby ochránila tajemství ohledně Emily, ten moment byl za mě dost šokující. Těším se na pokračování, víme, že bude celá trilogie, takže se máme na co připravit. Do dalších let říkám si, co bude hlavní záměr budoucích filmů. No to mě docela mate, ale každopádně co vy, jak hodnotíte film? Co se vám na filmu líbilo, aba naopak nelíbilo? Budu moc rád za váš komentář a to by bylo vše. Budu moc rád za každé sdílení, like a hlavně komentář. A my se uvidíme v dalším videu.